Jako vážně, víš, že něco jiného, než mu len utrácat? Já tady varím, všetko robím, tak jakože co po mně chceš? Protože si raz začal jdem s kamarádkama von? Není to len párkrát, je to skoro furt. Já si raz za mesiac jdem s kamarádkama a ty hned robíš, jak by som utrácala miliony. Raz za měsíc doslova hodíš každý den do města a furt něco nakupuješ. V kuse len utrácíš a nic jiného. Já všechno robím, ale že všetko. Ty si prostě len furt v práci a nic nerobíš. A robím to, že pracujem, jak nic nerobím však. Ahoj, Missy. Ahoj, Mio. Jak se máš? Ale jo, jde to. Je první den školy. Nějaká unavená si, počúvaj. Jo, to naši. Já už nevím, co s nima robit. Furt se len hádají. Každou noc se prostě budím na to, že hulákají po sebe. O tom, jak mám furt utráci, jak to tatina sere. Alebo jak prostě to zlodí. Jednak se hádají a nerobí nic jiného. Mě to irituje a štve, ale já to nemohu nic udělat. Tak to je hodně nepříjemný. Jo, je. Ale jak dekan nic s tím dělat nemůžu, takže se s tím prostě zmírím a doufám, že jich to prejde. Hele, ako to tak u vás trvá? Asi tak mesiac. To je hodně dlouhá doba. Jo, to je. Mami, tati, jsem doma. Ahoj, broučku. Ahoj, mami. Ako bylo ve škole? Ale jo, fajn, ušlo to. Kde je táta? Broučku, já a tvůj táta se rozvádíme. Nechci, aby si byla nějak smutná z toho ani nic také, ale prostě mezi náma to už vůbec neklepe a nemá to smysl. Každý den se hádáme a je to už bezdůvodné, aby jsme spolu chodili a byli dali spolu. To znamená, že se rozvedeme a ty buď budeš bývat u mě alebo u táty. To rozhodne soud. Aha, ale jo, já vím, že prostě není s váma v pořádku, že to není dobré, že se prostě odhádáte, ale rozvod, já nevím, zkuste manželskou terapii alebo nějakou takovouto další blbost. Missy, už jsme to zkoušeli, nemá to žádný smysl. Dobré? Hele, poslíš, já se budu snažit, aby si ostala u mě. Jasné? Ale když ustaneš u mě, slibujem ti, že tátu budeš moc vydávat, prostě jak moc budeš chcet a kdy budeš chcet. Jasný? A teda se tím netráp a jdi se do pokoje alebo za kamarádkama někam, jo? Miluji tě. Já nestíhám do školy. Kde to mám? To není, no tak. No co? V pohodě, nechcel bych si to dneska prespat? Jo, mohl bych. Tak ještě telefon a můžu jít do školy. Missy, pojď sem na chvíli. Ano, mami, už jdem. Ano, mami. Dneska máme ten súd, takže keď přijdeš po obědě, tak buď budeš bydlet u táty, alebo ustaneš tady. Len aby si věděla. Dobré? Dobré. Tak pa. Tak aj se učit. Já úplně se těším do té školy. Ahoj mami, jsem doma. Mami? Ahoj Missy. No, takže za prvé vyhrala jsem soud a za druhé rozjídeš se s Adamom a přestupíš na jinou školu. Cože? Ne? Neopovažuji se zvyšovat hlas na mě. Urobíš, co jsem ti povedala, jinak skončíš na ulici. Je to jasné? Na to nemáš právo. Jo, mám, jsem tvá matka a budeš mě poslouchat. A teď se s tím tahaj rozejít. A konec. Jinak skončíš na ulici. Vážně mi je to jedno.
Adamku. Ahoj, Adame. Hele, můžeme se teda střetnout v parku? No, víš, to co mám. Adame, prosím, je to fakt důležitý. Naozaj, prosím. Fajn, tak já to zruším. Tak za 20 minut v parku. Tak za 20 minut v parku. Ahoj, láska. Ahoj. Ahoj, Missy. Ahoj, Adame. No tak, čo bolo tak důležitého? Já sama nevím, došla jsem dom ze školy a matka po mě začala vrýskat, že budeme prostě přestupovat na jednu školu a že jsem se s tebou rozejít, jinak prostě vyhodit na ulicu. A já nevím, co mám robit a nechci se s tebou rozcházet. Hele, nevím, proč to tvoje matka urobila, ale rozházet se určitě nebudeme. To jí nedovolíme. Hele, tak budeme spolu tady chodit a budeme se len písat, nebudeme se vůbec zvolávat a vymažeš si moje číslo a budeme se len prostě písávat cez Instagram. Děkujem ti. Není zač, Missy. Já tě miluji a nechci tě ztratit len kvůli tomu, že si tvoje matka něco povedala. Vedia taky. Tak jo. A teraz pojďme něco robit. Tak jo. Tak jo, super, nová škola, nový kolektiv. Super. Ahoj. Ahoj. Jsi tu nová? Nepoznám tě. Jo, jsem tady nová. Missy. Já jsem Luna. Do jaké třídy chodíš? Do prvej. To je super, to si chodíme já. No, tak jsme budeme spolu B, či A. Ačko. No, tak tu chodíme spolu. Pojď, ukážem ti, kde je třída, zoznámím tě ještě s pár kamoškama a pak ti ukážu školu. A ty mi řekneš, proč jsi přestupila. To bylo rychlý. To jsi neudělala. Jo, udělala. Jo, jsi fakt blázen. Jo, já vím. Ahoj, holky. Dobrý den. Ahoj, mami. Čo si prosíš? Tady jsem vám vynesla jablůčka a my si, prosím tě, pojď na slovíčko. Jo, my si Luno za chvilku přijdem. Zní tak trochu strach. Ano, mami, co jsi chcela? Nezaptala se z mě, či si tu můžeš dovést kamarádku. Ale věc jsem se nikdy neptala. To je jedno. Teď se prostě budeš ptát. No, keďže už tu je, tak ho nebudu prostě vyhazovat. Ale na budouce se nebudeš pýtat, je ti to jasné? Ano, mami. A stíšte se, já vás pošlu až sem. Jo. Všechno v pohodě? Jo, všechno v cajku. Hele, co robíš zítra, že bych tě představil mojím dalším dvou kamarádkám? Nic, takže kludně. Missy, pojď prosím tě jíst a u toho mi rovnou ukážeš telefon. Cože? No, ukaž mi tvoje zprávy, s kým si píšeš a tak. Mami, ale to je moje soukromí. Ty mi nemáš co koukat do telefona. Takže mi něco tajíš, lebo nějak moc se tomu bráníš. Co si stále píšeš s tím Adamem, alebo čo? Ukaž mi ho okamžitě. Nemůžeš mi koukat do telefona. Ale jo, můžu. Jo, to je. Ty se s ní stále píšeš. Mami, nemůžeš mi zakázat, s kým se mám a s kým se nemám bavit. A hlavně ne, koho mám a nemám milovat. To máš možno pravdu. Ale když ti něco řeknu, tak to uděláš. Ne, já se s ním prostě rozcházet nebudu. Teď mu zavoláš
a povíš mu, že chceš okamžitě zrodnout a rozejdeš se s ním. Potom mi ukážeš telefon, že jste se prostě ho prede mnou prostě vymažeš to číslo. Jestli ne, skončíš na ulici. To je moje posledné varování. Missy, čo sa stalo, veď si mi do telefónu doslova plakala. Adame, mamina na to přišla, že spolu tajně chodíme. Uhodila mě a řekla, že sama se s tebou rozejít. Potom, keď se dojdem dom, tak se tě máš zablokovat. A prostě, keď to neurobím, tak mám prostě hodí na ulicu a já nemám k komu jít, nemám co robit a já nemohu. Adame, co mám robit? Missy, ty jsi nádherná, neskutečně nádherná ženská. Ale pro tvoje bezpečí bude lepší, když se... Ne, Adame, to nemůžeš, prostě ne, ty jsi jediná dobrá věc, co mi v mém životě ostala. Nemůžeš se mnou rozejít, Adame, prosím, ne, prosím. Missy, bude to pro mě i pro teba lepší. Prostě se rozcházíme. S Bohem, Missy. Missy? Ano. Vybavila jsem ti jednoho milionára. Dneska večer s ním máš schůzku, takže dneska nejdeš do školy. Už to máš ospravedlněné. Jdeme ti koupit nějaké velmi pěkné věci a pak tě nějak pěkně upravit a večer s ním budeš na schůzku. Budeš na něho milá. Budeš mu normálně a milo odpovídat a budeš se chovat normálně. Je ti to jasné? Ano, mami. Tak pojď, za chvilku vyrážeme. Takže já jsem Henry. A ty? Missy. Hodně pěkné jméno. Tak když přijde obsluha, tak si objednaj cokoliv, co chceš. Já to zaplatím a teraz mi pověz něco o sebe. Nejsi ani trochu výročná a nechováš se ani tak trochu, co říkala tvoje matka. Ale jsi sexy, takže by se to hodně ľahko dalo vynahradit. Čo prosím? Nikdy, ale nikdy jsem nepovedala, že vás chcem. Vy jste nejhorší klamárka na světě. Ta vaša dcera se nechovala vůbec tak, jak jste hovorili. Celou dobu byla ticho, neodpovědala na nic a k koncu ještě prostě rozbila stůl. Rozhodila celé jídlo po celé místnosti. Ani nechápem, proč se mi to jídlo sakra kupoval. Takže peníze mi pošlete na účet a už mě nikdy v životě nekontaktujte. Čo si to urobila? Já nebudu chodit do žádným úchylom. Ale áno, budeš, som tvoja matka a budeš ma počúvať. Ale ja nie som žiadna kurva, ktorú môžeš len tak predávať. Vyhodila som za teba všechny prachy, takže mi je pekne vydělá späť. Či chceš, či nechceš, nepýtam sa ťa. Nač si ma teda kupovala a vyhodzovala také prachy, keď ty prachy chceš teraz naspäť. Však to nedáva žádný, zavri hubu. Ja viem, čo je pre teba najlepší. Co chceš byť radšej s tým tvojim lakomým otcom? Jo, a ten tvůj Adam není ani trochu bohatý a je to nějaký ubohý, šedý, prašivý čokel, kterého zeženeš na každom místě. Ty nemáš žádné city? To si nikdy nezažila lásku? Stačí, seženem ti druhého milionára a keď to aj s ním pokazíš, tak ťa vrátím zpátky do ecáku. Cože? Vždycky domů?
nikdy som ti to nechcela povedať, pretože ja som adoptovaná a mne keď to povedali, tak som bola z toho úplne na dne. Ale teraz už mám dôvod ti to povedať. Tak sa ma tam radši mala nechať. To teda mala. Ja musím utéct. Jo. To je dobrý nápad. Ale ja nemám dosť peňazí, ja sa nemám jak uživit. Ani nevím, kde je môj otec. I keď to není môj otec, ale to je jedno. Proč? Dorky. Co mám sakra dělat? Misi, stojí to 200 euro. Jo, já vím. Ale chci to. Já chápu, že jsi nasraná a že prostě by si nejradši asi svou matku zabila kvůli tomu, co urobila a kvůli tomu, co se udílo. Ale nevím, že to je dobrý nápad. Ne, dobrý nápad to není. Ale to nevadí. Tak jo, tak já ti to nemůžu. Tak už bylo z ty kabinky. Za tenhle výběr vás asi fakt zabiju. Kludně. Jako fakt. Sorry, jsme museli. Jo, díky. Tohle je i hezký. Nebo ne? Jo je. Jo. A konečně večer. Tak jdeme to kina. Jo. Kamo, asi to rozmýšlím. No tak. Ne? Ano, tak to bude sranda. Doslova nakonec jsem neseděla, že nikdy. Ani já. No, já párkrát, ale to mi bylo tak 10-11, takže tak. Však se z toho konec strepu. Od toho tam jsou instruktory, aby se spokojně nestrepala. Nemá žádnej smysl. Kde to sakra je? Mami! Ty mi nemáš právo brát mé věci, je to sakra moje, tak se toho nechytej. Nehuláka tady sakra po mně. To za prvé. A za druhé jsem aj ráda, že jsem přišla. Dneska večer jsem ti vybavila druhého milionára. Takže se tahaj pěkně nachystat. A jestli povíš jedno slovo, přísahám, že končíš na ulici. A ještě raz mě zhoukneš. Přísahám, že ta facka za Adama nebyla jediná. Dobre, tak já jsem Bob. A ty? Missy. Hezké jméno. No tak, co ráda děláš v volném čase a tak. Spíš mě zajímá tebe, jak jste se dostal vlastně k tomu, že co teraz milionár? No, můj otec, on byl milionárom a vlastně... Takže tak. No, pro mě to byl hlavně příjemný večer. A co ty? Jo, byl to příjemný večer. Dobré. Tak teda já to zaplatím a hodím tě domů, jo? Ne, nemusíte, já půjdu pěšky. Potřebuji se projít a porozmýšlet o našem rande. Aha, ale já teda na tom prostě tě hodím domů, jo? A já mám teda zaplatit. A tam tady. Bože. Tak otočí. Jdu se najít. Sakra. Proč to je sakra sedí svíčka? A taky jsem zjistila, že nejde. Pítového pečepáka je hodně těžký. Stále hledáš tátu? Jo, ale nevím ho vůbec najít. Zkusím ho, kamarády.
Přece víš, jak jich má, tak choď k ním domů a spíte se jich. Dobrý nápad. Tak já tam skočím po škole. Ne. A teraz půjdeme něco hrát? Jo, můžeme. Tak pojď. Jasnečka. Yes, mám ho. Koho máš? Jedného herce, co jsem hledala na internetě. Aha. No, dneska máš to posledné rande a za týden svatbu. Takže, no, vlastně i skůrej. Takže dneska musíš urobit největší dojem. Je ti to jasný? Ano, mami. Dobré. Tak se utekaj připravit a... Užij si rande. Miluji tě. A já přesně tak. Mám tě tati po měsíci. Musím to někam zapísat. No, dávat se za něho nehodlám. Tak jo, vlak mi jede za hodinu, to stíhám. Ahoj. Dobrý den. Co to tak sama v noci? Jdem domů z party, takže tak. No, domů z party. Tak to máš asi ještě nějaké prachy u sebe určitě. Ale nechte mě, co mě sakra chcete. Tvoje prachy a tvoje tělo. Běžte na ně. Nedotýkejte se mě. Ale no tak. Ne, puste mě. Uklidně, to tady se nikdo neslyší. Puste mě! Hej! Máte 4 sekund, abyste vypadli. Dělejte. Bože, kreténi. Děkujem. Není vůbec zač. Jak pak se jmenuješ? Co děláš tady? A hlavně kam jdeš o 2 ráno? Jsem misi. Utíkám z domu za tátou. Takže utíkáš před mámou za tátou? Jo. Hele, poslyšte, já mám fakt komplikovanou situaci a já se k němu prostě potřebuju dostat. Kam máš namírané? Do lesen. Lesen? Už 4 hodiny vlakem. Ale máme štěstí. Já tam jdu taky. To vážně? Jo. Bydlím tam totiž a tu sama byla pracovně. Takže půjdeme spolu a povím mi, co máš doma za situaci a já ti naopak též povím něco o sebe. Tak pojď. Bych těchto očkách není vůbec dobrý nápad. Děkujem vám. A jak se vlastně jmenujete? No, jsme tu. Jsi si jistá, že je to tu? Jo. Musí to tu být. Tak jo. Je 7 ráno, kde mě toto otravuje. Misi, co tady pro boha děláš? Kde máš matku? A kdo je tahle paní? Bože, tati! Tati! Hej, v klidu. Tati, máme matka. Ona prostě zešila a prostě úplně hráblo. Ona nám prostě prodává milionárům a... Tak jo, ticho. Uklidni se. Jdi donútra teda. Udělej si něco k pití a porozpráváme se. A jo. A hlavně se uklidni. Jo. A vy jste? Já jsem mohl se dostat. Vám hrozně děkujem. Nemáš zač, Misi. Jsem ráda, že jsem ti mohla pomoct. Dovidění. Ahoj, Misi. Nech to ti tady. Dobré, tati.
Dobrý ráno, myslí. Tak co, jak jsi se vyspala? Perfektně. Tak jo. Hele, stala platí nabídka, když se tu cítíš špatně, alebo tě nepříjemně, můžeme se kludně přestěhovat. Ne, tati. Já jsem ráda, že ty jsi se vrátil a já tenhle dům mám ráda. Mám ráda tebe. Takže tak. A nevadí mi to tu. Mám blízko školu, mám tu kamarády a nemám důvod se stěhovat. A vzpomínky jsou jen vzpomínky. To se časem prostě nevytratí, ale zlepší. Tak jo, miláčik. Půjdu otevřít. Tak jo, pak se dojde naraňajkovat a potom půjdeme do školy. Ahoj, hele, poslíš, já se ti chci omluvit. Počul jsem to ve zprávách a chci ti hrozně omluvit, prostě mi je to líto. Netušil jsem, že do toho matka nutí ani co se děje prostě. Myslel jsem, že je to dobrovolné. Tvoje matka prostě řekla, že jdeš do toho dobrovolně, že to sama chceš. A ne, že tě do toho prostě nutila, takže mě to mrzí hodně. Promiň mi si. Tak děkuji za omluvu. Tady jsem ti koupil náš darček, jak omluvu a fakt mě to mrzí. Takže ahoj a užívej zbytek života. Ahoj. Ahoj. Jaká natěšená. Ahoj, misi. Tak ráda tě vidím po měsíci. Vždyť já i těba. Já prostě nechápu, jak mi to mohla zakázat. Aha, tak co už. Já jsem ti říkala i Luna, i Grace, že je hodně špatný nápad vybrat prachy a utrácet je. Ja, ale stálo to za to. Nicméně, kde je Adam? Chci jít za ním. Misi to... Hele, tamhle je. Adame! Misi, to není dobrý nápad, počkej. Misi. Adam se. Jo, chápu. Je mi to líto, ale Adam se prostě posunul dál. A našel se novou holku. Mrzí mě to. Hele, já jsem nemohla doufat, že by ostal sám. A už vůbec jsem asi ani nemohla spoléhat na to, že by ostal sám. Takže tak. Nevadíš, jak... Teraz jsem slobodná, tak se najdu jako jináčího. A co? Tak jo, jdu. Jdeme od třídy, pač. Misi.